Krásný den, moje jméno je Roman Hanschel a pracuji jako realitní makléř. Jestli v Olomouci hledáte velmi nadstandardní čtyřpokojový byt a nezaleknete se ani čtvrtého patra bez výtahu, pojďte se na jeden takový podívat. Jestli vás tato nabídka zaujala, tak vůbec na nic nečekejte, zvedněte telefon a zavolejte mi pro bližší informace anebo přímo pro domluvení termínu prohlídky. Těším se na vás.